Musíš zaujímavé, co mám dělat, ty vole. Tyjo, tvoje mama mě zabije. Ale jebat! Říkala, že mě má ráda. Já nevím, jak se vypíná plyn do píče. Jak se vypíná plyn? Kámo, nechceme tady nic vybouchu dál, kámo. Nezapoluj si teďka vůbec nic. Čau, Minko, moje milovaná. Hej, mamu, nám tady asi uniká plyn. No, všechno je vyplutý, ale bouchá trouba prostě. To jenom, řekni to, že jen to sklo, že to sklo prostě to udělalo sklo, bum. Jakoby, jak máš na těch oheň, tak to vybouchlo. To... No to se nesmí, jo? Jo, aha, ty vole. Ha, jen to já tady cítím plyn, to prostě. Ty magore, zavolej plynaře nebo něco. Přijedeš, jo? To je díky bohu, maminko. No, mámo, já se nemůžu odstěhovat, abych chcípl ty vole, kurva. Jestli máš podezření, že ti uniká plyn, tak zavolej na 150. Já se tomu bojím jít, mámo, že to vybouchne ještě jednou, kurva. Já jsem otevřel okno. No, no, to sklo právě prasklo. Úplně. Jenom to sklo, trouba je v pohodě, řekni, že plyn, prostě trouba je v pohodě. Plynový vařič, že plynový vařič, že prostě se vybouch, prostě je to. Dobrý, jo, čau.